Tento projekt byl spolufinancován z prostředků společného regionálního operačního programu Evropské unie a jeho českého kraje. Kleť patří mezi nejnavštěvovanější místa v jižních Čechách. Tisíce turistů nejen z našeho regionu, ale z celé země i ze zahraničí sem pravidelně míří, aby si užili nejen krásnou přírodu, ale když přeje počasí, tak i jedinečný výhled na vrcholky Alp. Ty jsou nejlépe vidět z rozhledny, která na nejvyšším vrcholu Blanského lesa stojí už od roku 1825 a je tak nejstarší kamennou rozhlednou v České republice. Zde ji vidíte ještě před rekonstrukcí. Majitel objektu chtěl zachovat co nejvíce původních stavebních prvků, proto každý schod dostal číslo, aby pak mohly být seskládány do původního tvaru. Stav rozhledny, která ještě nikdy předtím kompletní rekonstrukci nepodstoupila, byl po odstranění povrchových materiálů žalostný. Trámy ve všech patrech nesly značné stopy opotřebení a byly napadené houbami. Bohužel ne jedlými, takže je nikdo nezbíral. Po odkrytí okenního bednění se zjistilo, že zakrývá nádherné původní vitráže. Střecha rozhledny vyžadovala důkladnou oporu železnými prvky. Takhle vypadal ochoz po zaizolování před zabetonováním. Jak sami vidíte, rekonstrukce přišla za 5 minut 12, ještě že se v rozhledně do té doby nikdo nikam nepropadl. O rekonstrukci se postarala stavební firma Vidox z Českého Krumlova, která má dlouholeté zkušenosti s opravami památkových objektů. Také na kleti všechno opravila velmi citlivě, jak uvidíte už za chvíli. Rekonstruovaná rozhledna byla pro veřejnost otevřena 4. července 2009 a zde už ji vidíte v plném provozu a v plné kráse. Ve vchodu rozhledny byl umístěn turniket, do kterého návštěvníci vhazují žetony. Celá rozhledna je moderně osvícená, aby vynikla její krása. Zároveň je zde připravený systém světel, které osvítí sezónní výstavy obrazů, fotografií nebo artefaktů. Na plazmových monitorech si návštěvníci mohou prohlížet různá audiovizuální pásma, například jak probíhala rekonstrukce. V současné době promítáme slideshow o fauně a flóře na kleti. Dřevěné prvky rozhledny byly repasovány s velkým citem. Repase se také dočkala novogotická okna v prvním patře rozhledny. Již odsud můžete vidět celý kraj a ani přitom při nepřízni počasí nezmoknete.
Pozorným návštěvníkům neunikl bezpečnostní kamerový systém, díky kterému je zaručena i jejich bezpečnost. V posledním patře rozhledny je umístěna stálá výstava chráněné krajinné oblasti Blanský les. Na 10 panelech se návštěvníci dozví základní informace o přírodě a krajině na kleti. Zjistí například, že tu žije kulíšek nejmenší, sýc rousný, holub doupňák či rys ostrovit. Expozici patří i prosklené části podlahy v posledním patře. Zde jsou k vidění některé druhy brouků, motýlů a další havěti, kterou můžete potkat v kličských lesích. A tady už jsme na vrcholku rozhledny. Všichni, kteří zdolají 99 schodů, si užijí jedinečný kruhový výhled na jižní Čechy z výšky 1104 metry nad mořem. A když se chtějí podívat podrobněji, třeba na svůj dům v Českých Budějovicích, mají k dispozici nový dalekohled. Na rozhledně je navíc umístěna meteostanice, která snímá přesné údaje o počasí, a webová kamera, díky které se všichni mohou podívat už z domova, jaké je na kleti počasí. Ale lepší bude, když se přijdete podívat osobně, stojí to za to. Těšíme se na vás na kleti 1084 metrů nad věcí.